Vítejte v Mariánských Lázních. Bus Salon tentokrát zavítal do nejmenšího dopravního podniku. Má pouze 18 řidičů, 8 trolejbusů a 2 autobusy. V podstatě takové komorní obsazení, dalo by se říct. Ale toho, co vám chceme ukázat, je víc než dost. Jdeme na to! Začíná okénko pro pamětníky. To trolejové vedení, které vidíte nade mnou a všude okolo mě, zde v areálu, je prosím pěkně z valné části původní. Rok výroby 1952. Asi dobrý ročník. Stojíme před hotelem Excelsior, ale to není důvod, proč jsem vás sem zavedl. Nedaleko od tohoto mého místa totiž byla konečná zastávka jediné mariánsko-lázeňské tramvajové linky, která byla v provozu celých 50 let od roku 1902 až do roku 1952. A zvláštností této nejkratší linky v té době, tedy v Československu, byla její délka, prosím pěkně, 2,3 km. Není to mnoho. Tohle je takový typický obrázek, na který narazíte jenom v lázeňských městech. Jsme v zácpě, ale musím říct, že docela příjemné, co myslíte? Teď jsem zastavil z jednoho prostého důvodu, byl jsem upozorněn na to, že právě na tomto místě se nachází jeden z nejbizarnějších a současně nejkrásnějších průhledů v této škále pohledu na Mariánské Lázně. Posuňte sami, a to nejsme v Rusku. A já jezdil pořád dokola a dokola a hrozně mě to bavilo. A je tu další významná zastávka v Mariánských Lázních. Goetheho náměstí. Dorazil jsem před křížový pramen a to jenom proto, abych vám oznámil, že Mariánské Lázně jsou nejvýše položeným městem, které provozuje trolejbusovou dopravu. Jak se ti tady jezdí? Jezdí se mi tady o hodně lépe, protože oproti jiným městům třeba není takový velký provoz. Máme tu jediný semafory, kdežto třeba moje zkušenost Plzně je, že na jedné lince tam a zpět jsem projel semafor 32krát. Promiň, že se směju, jo? Tak já ti půjčím mundur někdy a sjedeme si do Prahy. Dáš si šejdra jednoho a s takovou láskou se vrátíš do Mariánek, hele. Výhody jsou v tom, že se všichni známe dokonale, víme, co od sebe čeká. Víceméně se nic nemění, takže je to tady docela v poklidu. Máš nervy ze železa a zkušenost starého stepního vlka. Jedu. Taky. Já nemůžu tlesknout, tak já mlasknu. Petře, ty jsi jak dlouho u podniku tady v Mariánkách? Od března 91. No, takže pamětník, ale ty jsi taky tak trochu magor, víš, do trolejbusové techniky. Šílený šotouš. Co je pro tebe největší bonus toho, že můžeš vozit lidi právě v tomhle překrásném městě? A oproti jiným podnikům, my jsme kontaktu s lidma a to je to nejkrásnější, co může být. Je to tady díky lázní klidem. Klidová zóna. Klidová zóna. Pokud se nepletu, ty máš s trolejbusem spjatou i hodně osobní nebo rodinnou vzpomínku, je to tak? Požádal jsem svoji nastávající před rokem, jestli by si mě vzala v trolejbuse. Počkej, ty jsi požádal o ruku nebo jste se vzali v trolejbuse? Ne, my jsme se vzali v postele. A měli jsme svatební jízdu jako darem od podniku. To je správný šotouš. Žádná limuzína. Vyšli mi vstříc a udělali mi hezký překvapení, vyzdobený trolejbus, svatební trolejbus. Máš něco říct, jestli jsi ničel? Trolejbus. Vidíš? Ten co? A to je super. Měl jsi pravdu. To byla dobrá volba. Kdyby řekla kabelka, víš, třeba, nebo Dior. A jsme komplet. Přibyla nevěsta, teď už teda mladá paní. Ahoj, Mišo. Ahoj. Není to úplně obvyklé vozidlo pro přepravu svadebčanů. Jak ty jsi zareagoval? Já si myslím, že je to poměrně praktický dopravní prostředek. Tak jedním vrzem člověk sleze kompletně příbuzenstvo. Litovala jsi někdy toho, že jsi vzala zrovna takovýhle
blázna. To už je. Ne, určitě ne. Myslím si, že si všímám věcí, kterých bych si dřív nevšimla. A musím říct, že jsem asi hodně tolerantnější vůči řidičům, protože to prostě z domova vidím z té druhé stránky. Takhle, když se dívám a pokaždý s velkým odstupem přijíždím do Mariánek, tak vám závidím, jak se to město neustále proměňuje k lepšímu, musím říct. Hned jak jsem to viděl, říkal jsem, vezmu manželku a pojedeme zase, jak se sem podívat a ty nás vezeš. Bude mi sít. Já vám moc oběma děkuju, hlavně vám přeju, aby vám to vydrželo. Takový to kliše, to jsou ty šťastný kilometry, ale jak vás vidím, hrdličky, tak netřeba se obávat. Moc krát děkujem. Děkujeme za pozvání. Pochopil jsem, že městská doprava v Lázních má zákonitě svoje kouzlo. Slyšíte tu krásnou hudbu Mariánské Lázně a hudba to šlo vždycky dohromady a i proto stojíme teď u sochy Petra Habky, hudebního skladatele. Všude okolo mě je celá řada lázeňáků, ale i místních. Tyhle malé komorní lázně mají zvláštní kouzlo. Pojďte se kochat společně se mnou. O zpívající fontánu se tady v Mariánkách stará další srdcař z řad dopravního podniku, Petr Matějka. A já mu moc děkuju, že tenhle koncert rozezněl hlavně kvůli nám. Potřebujete balzám pro tělo i pro duši? Tak přijďte do Mariánek. A pánové vás rádi svezou.